Takže čego? Čego? Točíme hned první jízdu lanem nahoru, jsme v Koutech. A jako cestou jsem skoro nebylo vidět na silnici, jaká byla mlha. A teď jako čekáme dobrou forsáž, že tady dostaneme. Jinak opět jsme zvolili trenky a bundy, protože v těch dirtlejch se nám jezdí blbě, no. Nám se v tom prostě jezdí jak v pytli, no. Nevím, Trailhunter to chválí jak svině, že mu to prostě odvětrává, tyve, že to je prostě nejlepší na světě. Jsme se tak včera ptali, tak prostě všichni jsou v tom potě jak my. Prostě jste suchý zvenčí, ale zeměř jste mokrý. Že proto... Z vlastního potu, i když máte otevřený všechny jako větrací otvory, takže... Nevím. Takže radši točíme už první výjezd, protože nevíme, jestli pojedeme ještě někdy nahoru lanovkou. Nevíme, co od toho čekat. Vůbec nevíme, co čekat. Mělo by spíš dosjezdovat, co jsme tak pochopili. Ale za sucha by to bylo možná lepší, no. To asi všechno. Ale, to asi všechno, ale letos už toho asi moc nestihneme. No, takže užívejte naše trápení na mokru opět a my uvidíme, co vlastně uvidíte. Je to na to. Zatím. Nejdem na rozhlednu. Já myslím, že by se měli, že za to stojí ten výhled. Nic, první zkusíme asi starou medvědici. Bych potřeboval, nějaká stará medvědice tam honila, abych jel v tomhle rychle. Jako na kole by mě honila. Ukazuje krásných 5 stupínků. Takže můžeme jet. Tak, právě se nasel brejle. Vidím hůř než předtím. Co ty? No, tak jako... No, vypadá to, že bar má otevřeno. To je dobré. O, a to se pojede lesem, no tak tam nic neuvidíte. Oj. Oj. Píčo. Jako je to tu úplně durch. Bylo se docela víc než ráno pršelo. Tak v takovém počasí jsme ještě nejezdili asi. Wow. Jako předtím jsem říkala, že už tam mokřejší být nemůže, ale tím se spadla. Projíždí každou kalu. Ne, tady to je nepříjemný tenhle chodníček mokrej. Dřevěnej. Tam byla spadlá houba. No ale ono prší jako dost, ty vole. Thank you.
Tyjo, teď jsem hezky grybnul, ten přední. Koverdik tady drží dobře, chci to zkřiknout teda. Jo. No ty, to má jak v prdeli. Oj, Ráfek. Já přes ty slzy něco nevidím. Ty vole, no. Tak to jsem chytla chránič trošku. Nějaká odbočka. Nějaká alternativní stopa. Starý medvědice. Ty vole, tak kudy tady ale Marka, to byl dropa, kde byl? Ty jsi jela přes ten drop. Ta díra, no, na to jsi jela. Oj. Lídr jezdec Market. Hoj. Whoop. Ah. Nějaký gapy, to nejedem. Endurko objezd. Uj. Jej, tam se mohla jet, no to je jedno. Ne, po mně hází zase klacky, ty vole. Oj! Tak, teď jsi vyšel dobře na předňáka. No, prr, ozimuj, ty vole. Ty vole, další větr po mě hodí. Pauza! Dobře, já si jdám sám. A, už mi zase vržou kotouče. Jo, tudy jo. No tak já chtěl jet to, co předtím, ale dobře, no.
To tady je taky nějaká cesta. No mi to lehce podklouzlo takhle. No tak tady jedu driftem celý zatáčky, do prdele. Ty vole, tohle. To musíš pustit tady na těch kořenech. Au. Je to krásně suchý. Jeli jsme starou medvědici. A jako mě to nějak bavilo, je to divný, ale na tom mokru to tam fakt jde dobře jet, tyjo. Hlavně ta podzimní atmosféra. Jako sere mě to, že už je podzim. Je v zimě zase máme smůlu. Ale ta podzimní atmosféra tam byla dobrá. Jako nevím, kolik toho ty lidi uvidí. No, no to je pravda, nevím, kolik toho uvidíte. Máme to neexponovaný na plus jedna, takže by to teoreticky mělo fungovat. Koutníkův sen asi, což je myslím tato černá pod lanovkou, asi nic, no, protože teď tam stojí bagr dole a hrabe to tam. Kurva. Jinak naše kola po dvou jízdách. Kvalitka. Tak dali jsme si kafáro a jedem na hřebenovku. Ej, na to jsem zapomněl, prdele. Jaký divný zvuky to kolo vydává. Ale dobrá stopa. Jako počasí už se zlepšuje. Jo, je to mnohem lepší. Jako myslím si, že to jako dost vyschlo. Už to i vysychá, ty vole. To už zase bude klouzat. Já nevím, proč ten vlak pouštěli. Když tady jezdíme jenom my. A my jsme tady. No tak. A teď mě tam podklouzlo.
Prdele, tak ta nebyla vůbec jako friendly. Ale byla. Markéž vždycky zamokrá počítá s těma kořenama, že jí to srovná, když to uklouzne. A v tom je jako mistr, no. Tady to je nejlepší část hřebenovky. Ten se nějak vysral blatníček, ty vole. Když mi dělá takový zvuky. Mně se buď to urvala fašeta nebo něco, nebo nevím, ty vole. Dobrý. Ty ve, co jsi jel za stopu? Oh. To nebylo moc dobré. Aha, prdele. Nebylo. Vrchem ne. No, tak jim taky.
jsem celá vyšťavený, tyho. Už to necháme jenom jet. Boy. Ne, prostě vyhazuje šutry skrz blatník a nevejdou se tam. Tak to je to, co slyšíte, si myslím. Tak to je asi pro dnešek všechno. Jako překvapilo nás, že se nám jezdilo docela dobře. Čekala jsem, že to bude větší peklo, ono to docela drží. Mohlo to být horší, drží to no, akorát prostě nesmíte se zastavit, jinak jako je zima no. To je blbý no. Ale za mě je potřeba si zkoušet všechny podmínky. No jasně. Dneska jsme vůbec nechtěli jet. Nechtěli jsme vůbec vylíst auta, tyjo, kde bylo 25 stupňů. Venku pět a pršelo. Ale jede se nám jako celkem fajn dneska, je to sranda. Jo. A hlavně říkali jsme, měli jsme jako hodně otázek, když jsme se měli třeba, jestli dropnout do stopíčka. Nebo ne. Jestli Market umí stojku na předním kole. A umím. Si to jako spadnu potom. Hlavně nebrzdi. Dík za radu. No no, vy to jste nebrzdilo, když nemáme vzorek kole. O, stoj! Tady zastav! To si děláš prdel. Oh. Já ti říkala zastav. Já tě neslyšela. Tak to si děláš prdel. Oh. Víš, co to je za místo tohle? Jo. Já jsem tady baba pod kořenem broučí. Please help, já svůj vám je... Tě to koplo napřede. Já svůj vám je úvodku. Ale zvládla jsem ji udělat. Jenom to trošku potrénovat, no, abych jako zůstala na tom kole. Jo. Ona Market říkala, no, že prostě to místo, kde spát Trailhunter, tak si chce jako podívat do detailů, jako kde se tam stala chyba, no, takže... Já jsem si udělala rekonstrukci toho jeho pádu. A už jim, kde se stala chyba, prostě je to vysoký jak debil. A když to tam nečekáte. A je to do odklonu, no, které je teď jakoby v bahně, no. Ale parádní. Že jo, dobrá rekonstrukce si myslím. Dobrá rekonstrukce. A znovu už tohle jako asi nebudu zkoušet. Mějte se. Čau.